Frýdlant nad Ostravicí, brána do Beskyd, se od 2. týdne července stala centrem uměleckého smaltu. Více nám o samotné akci řekla 12. mezinárodní sympozium uměleckého smaltu ve Frýdlantě, letos poprvé v prostorách Nové dílny, která se rodila za podpory města. V letošním ročníku se zúčastňuje celkem 14 účastníků, z toho je 8 z Česka a 6 přivítáme z ciziny, ze zahraničí. Někteří jsou tady opakovaně, pracujeme na 2 pracovištích, tady v Nové dílně, která vlastně tímto sympoziem začíná svůj první ročník, musíme říct. A velice milé nás jako v každém roce v posledních letech přivítal pan ředitel v sousední továrně Beskyd. Umělci začali tvořit a my se spolu s vámi těšíme na výsledky.